Dobrý den z Bedřichova. Tady bohužel stále v tuto chvíli hustě prší a tak doufáme, že nám ten zítřejší hlavní závod jizerské padesátky neuplave. Jeho začátek se kvapem blíží a tak vás chci poprosit, zjistěte si, jak se sem zítra dostanete. Osobními automobily to většinou nepůjde, tak ať nepřijdete pozdě. O čem vás mohu ubezpečit, a to na 100%, je, že jste nepřišli pozdě na start dnešního vydání Minut jizerské padesátky. Hezkou zábavu! Hlavním závodem sobotního programu byla jizerská 25 klasicky. Na startu bylo asi 800 závodníků, na které čekala kvůli vydatnému dešti pozměněná trať. Nejelo se na Oliveckou horu. Vítězem se stal Jiří Ročárek, který závod ovládl stejně jako páteční bedřichovskou třicítku. Druhý byl Jan Bartoň a třetí Němec Escher. Ze sebe mám docela radost, že jsem to dneska ujel jenom na rukách soupaží, ale z té trati vůbec dobrý pocit nemám a opravdu pořadatelům nezávidím, že zítra mají jet jizerskou padesátku, protože to na té trati vypadá úplně šíleně. Mezi ženami zvítězila také stejně jako v bedřichovské třicítce Klára Moravcová. Já jsem to rozjela tak nějak na pohodu, jela jsem si svý tempo nahoru na rozmezí, jsem dojela ty kluky první asi na 6. místo a pak už jsem jela dolů jenom, abych dojela. V Bedřichově se dnes poprvé ukázal také hlavní český favorit pro ČES jizerskou padesátku, Stanislav Řezáč. V posledních dnech ho trápila nemoc. Při jeho posledním vítězství v roce 2012 to ale bylo podobné. V roce 2012, jak jsem vyhrál, tak jsem měl taky jako virózu, ale už jsem měl po viróze, jako, takže tam forma jakoby po nějakém odpočinutí asi přišla. Řezáč do závodu určitě nastoupí, letošními ambicemi si ale není jistý. Můžu být klidně do 10, když by to šlo, ale můžu být klidně taky 80. A možná taky třeba nemusím dojet, nevím, uvidím. Na bedřichovský stadion se vyplatí přijít, i když zrovna nezávodíte. Třeba ve stanu Českého olympijského výboru testují sportovní talent vašich dětí. Český olympijský výbor připravil v rámci jizerské padesátky takovou zjednodušenou verzi analýzy sportovních předpokladů projektu Saska olympijský víceboj. Děti si tady vyzkouší tři různé disciplíny a na základě toho jsme schopni vyhodnotit, na jaké sporty mají předpoklady a doporučit jim jednotlivé sporty. Ve stanu generálního partnera ČES jizerské padesátky si pak můžete zkrátit volnou chvíli při čekání na dojezd závodníků několika hrami, třeba stolním airhokejem nebo automobilovými závody na herních konzolích. Prostě při sledování jizerské padesátky přímo v Bedřichově se nudit rozhodně nebudete. Velmi důležitou součástí přípravy na jizerskou padesátku je mazání lyží. Při současných nevyzpytatelných podmínkách velmi ošidná záležitost. Minuty jizerské padesátky nabízí radu odborníka. Má se v noci výrazně ochladit, takže bude mrznout. Trať se hodně stuhne, bude ledovatá, takže bude potřeba namazat klistry. Doporučujeme první vrstvu KX20 zažehlit a na to vrstvu KX35 a to by měla být máza, která bude fungovat. Sportovní výkon v rámci ČES jizerské padesátky má mnoho součástí. Jednou z nich je určitě oblečení. I v tomto se kromě mnoha jiných oblastí zcela odlišuje přístup profesionálního závodníka, který je na trati něco přes 2 hodiny, a sportovního nadšence, který jede ve stopě i přes 5 hodin. Závodník na sobě bude mít spodní prádlo a to menší gramáže do teplejšího počasí kvůli pocení, aby mu nebylo moc teplo, a potom už jenom jednu vrstvu kombinézu. Hobík na sobě bude mít prádlo větší gramáží do studenějšího počasí, protože jede pomalejš, tolik se nepotí, je to z důvodu, aby mu nebyla zima. Potom další vrstva nebude už kombinéza, budou to kalhoty, které jsou o něco silnější. Další vrstva bude teplejší vršek, který ho zahřeje, a větrovka. Klasické lyžování je individuální sport. Ve světě dálkových běhů ale funguje i týmová spolupráce. Minuty jizerské padesátky přináší ukázku týmové porady pionýrů Lukáše Bauera. Tak je to tady. Zítra nás čeká padesátka tady v Jizerkách s tím, že byl bych strašně rád, kdyby se nám podařilo navázat na výborné umístění v Las Gambedě. Rozmístění holí je, že hnedka po startu, kde je nejrizikovější místo, v tom zúžení budu stát já tady s Jirkou Ročárkem, u boku bude stát Milan Šprl s náhradníma holema a tady při nájezdu na Novou Louku, kde je takový poslední asi náročný místo, Vítek s druhým Jirkou Ročárkem. Jinak rozvržení sil osobně doporučuji nic nepřepájit, samozřejmě na začátku zabrat dobrý místo po startu, ale nikam extra nepospíchat. Myslím si, že vyhrát prémii na rozmezí tady asi ambice nemusíme mít. Je důležitý dojet co nejlíp do cíle. Pokud závodíte na jizerské padesátce, přijedete se podívat, anebo jste jenom fanouškem tohoto závodu, rozpomeňte se na horskou romantiku a dejte o tom vědět svému okolí,
třeba pohledem. Adresáta určitě potěší. Z dnešních minut jezerské padesátky je to všechno. Zítra se s vámi těším na startu. Skol!